Pavel Maslák dle očekávání hladce postoupil do finále čtvrtky, navíc přidal nový rekord mistrovství, tak jak se bude hodnotit ten běh? Vlastně trošku špatně, protože trenér mi říkal, že tady dobře fouká, že bych to měl zkusit na ten čas do 12 ve evropských tabulkách. To se mi bohužel nepovedlo, takže zase mi to vzalo síly na zítřejší finále. Co chybělo k tomu času? Tak určitě, jako kdyby tam byl nějaký soupeř, tak určitě běžím o něco rychleji, to jednak. A na druhý se asi trošku otočil vítr, protože se mi zdálo, že mi fouká spíš proti než dozad. Říkal jste, že vám to vzalo síly na zítřejší finále, přesto věříte, že by to mohlo padnout? Já věřím, že on sám, i trenér mi říkal, že když to nepadne, tak určitě jako, jestli chci pomýšlet nějaký vyšší umístění, tak je dobrý si dát dvě ty čtvrtky po sobě, takže je to dobrý trénink. Věříte, že by vám mohla pomoct právě i ta větší konkurence v tom finále? Jo, to určitě, já věřím, že kluci poběží dobře a hlavně ta Patrik s tým trénu, jak ten vypadal na tréninku hodně dobře, tak věřím, že se jako vyhecujeme na dobrý časy. Co vás ještě čeká před tím zítřejším během? Nečeká mě vůbec nic. Teď si dám si nohy do ledu a budu odpočívat. Děkuju moc za rozhovor a zítra budeme držet palce. Děkuju.